řídím se koulem a řekni mi, kolik to bude stát. Mám tady popstart, tak ho namícháme s nějakým alkoholem. Dobře, mé pěvecké schopnosti pomiňme. S čím mi píšete nejvíc, ať si dám popstart? Vodka. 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 S vodko. Já už jsem popstarty pil s vodkou hnedka v prvním díle téhle série. To si můžete rozkliknout, tady dole máte takovou čáru, tam je celý seznam videí. Hnedka v prvním videu piju popstarty s vodkou. Každopádně já vám lenochům vyhovím, naleju si tady této polské vodky z Tumbras. Takhle dám ji tam tak decentně, abych se z toho moc neopil, zbytek doléme samozřejmě popstartyčkem. No a pište mi, s čím to mám ochutnat příště a prosím, snažte se neopakovat alkoholy, který už jsem do toho nalil. Tak teda na zdravíčko. Not great, not terrible.